Píš si. To bych mohl dělat. Takže bych si mohl třeba psát. A ty by to pak napsal. Oj! Jako by na internetu, víc, online přenosu. Tady je Leňo, Honzo! Pátá minuta. Pomalu! Po Čápi měli šanci. Tak byste nemohl nahrávat to, co si na to na ten. Na infokanál, že by to šlo přímo přenosem. Online, online, že by to... To by nikdo nechodil, víc, zase. Prosím! Leňo! Hele! Je tam! Pompa, Flinu, s tím si dám bacha na to. Martine, dáme to dřív, dobrý to bylo. Ale to je ono. Nevadí. Zakřít si. Pojď, pojď, pohybím se. Útočníci na hrotě, pojď. Rajou. Bacha zpátky. Pojď. Pojď rád. Ty vole, rajte. Ty koukáme, ty vole. Rajte mu, teď kdyby upušel, tak ho dostanou. On to zkubí a my koukáme. Posuň to, výborně. Sám. Pojď! Do pohybu! Hraj! Pojď! Čau! Čau! Co tě bolí? Hej! Pojď! Kachna! Kachna! Ty to vyvožrali, ty vole. Kachna, pojď do zdi, ještě jsou provedle nich, ještě jeden. Zastavte to, ať nevidí. To musí tam mít dva rty zdi ještě. Pojď, ještě jeden. Ještě jeden, ještě do zdi. Pompo, pojď do zdi, vedle Kachny. Vedle Kachny. Dobrý, výborně, jde ono, pojď. Ale uteč, jo? Aby se nestal tak odsad, co ti trví do hlavy. Tady chce to ráno. Dobrý, pojď zpátky, otočíme, Kachna, pojď. Aby ho tam stál jako na výhledí. No, je to lepší, jestli ten přešlapoval, na co ty vole. Kdy obráci nějaký bez dvě jsou ty vole. No, ale aspoň si cedlě tam dávají. A on někdo najde za 20, 30. Pojď! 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 Nevadí, nevadí, pojď! A Porsche, Porsche, já tam nebudu psát, ty vole, jsi mě vydržíme dva góly, ty vole. To co? Dobře, Ondráši. No, stej, já stej zmrdám při tom brzy, pak ho mám, pak to bude dobrý, ale to trošku osunda, trošku osunda, pazak. Jdem, jdem. Jdem, každý stát, vole. To tam někdo jiný, jo? To mě nezajímá, tak to neveď se kůžiště, jak to tam jde, jak to na centru. Tak to tam jde, jak to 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 jde, pojď, 3-0, jdem. Ne, debatu. Pomer to, je ono. Pojďi. Dobře. A pojďme. Nebo ještě pojďme. Udočím, střídáme. Toši, to se prokáte zády, malé, bodo. Tam, kam jsi utíkal? Tam je to stejné stí. Tady bych si zůstal na slovo. Sám! Zálezně, porbal. Pito! A ten nahoru místě jim bude hodin vojeny, ty vole. Hej, co je? Hrajte, vole. Kdo mi v klid? Ticho, máte kartu v oba, vole, držte hubu. Ticho, ne? Ty vole, hraje, my to si hráči, hele. Nebejte to, hej. 4-1, vyhrává. Hej to. Sám! Jdeš sám! Sám! Ty vole, vy to honíte tady, vole! Ty vole, tam je, tam nacentujte aspoň, vole! Ale honíte! Hele, zpátky! Hej! Oši, vole, vy jste vyjančení! To na centru tě, to se nahrává na městě tady. Mají dva vole. A co tady, vole? Pojď, jdem v klidu! Ty vole, my jsme hrozný, vole. To je hrozný, ale vedu... Vůbec
Jako vždycky. A stavuj 4 minuty v pohodě, pane. Máš koťase, vole. Pojď sem ty, jomčáči, ty vole. Jaká to je minuta? No, 26. ale teď ne, zase jestli... 26. Jestli to začínali později, vole, zase.